Ahoj, tak vás všechny zdravím. Tady vlastně jste si stáhli v tom radu hru. Tohle je hra vlastně pro začátečníky a tohle je ten program. Jo, program tady mám vytažený, já se vytáhnu znova. Tak. Tady máme instalátor. Jo. Tak, pro začátečníky úplně. Nejdřív si odinstaluju tu starou verzi, aby bylo vidět. Tak dáme odinstalovat, jo, odinstalujeme všechno, takže i BIOSy, všechno prostě odinstaluju. Jo. Takže začneme. Takže klepeme tady na tohle, ten instalátor. Ale když se někdo bude ptát, co tady vlastně všechno máme. Takže tohle je prostě k programu. Tady to je napsaný, to jsou kódy, binární. A DirectX, tak to je pro grafické karty. Když si dáme další. Tady máme standard custom, no tak dáme custom. Tak, tohle to nepotřebujeme, to jsou nějaký bannery, jsou reklamy, to je zbytečný. Tak, tady máme, kam ta cesta bude nainstalovaná. Tak, máme nainstalováno. Dále co ještě potřeba? Potřeba je si vytáhnout ještě ty BIOSy. Takže to máme tady. Tak, vytáhnu to sem, a to znova nakopíruju. Tak, tady to mám, jo. Tak to je základ. Teďka vlastně my si spustíme. Po prvním spuštění nám to napíše tohle. Výchozí, takže je to v češtině, to je vidět, to samo nadefinovalo. Pak tady máme jednotlivý ty kategorie. Jednotlivý kategorie, takže GS, to je nastavení grafiky. Tady si člověk vybere svoji vlastní grafickou kartu. Tak. Tu máme nastavení resolution monitoru. No, to si můžeme nastavit to. Tak. Dále potom. Render. Render asi každý ví nebo zná. To je prostě grafická karta, renderování snímku. Jo, jak to prostě vypadá. Takže ono je dobrý už si tam dát rovnou 11, protože ono to zvládá tu 11. Takže je to lepší a určitě to mnoho lidí překvapí. Pak tady si člověk může nastavit velikost. Kdo má 4:3 nebo 16:9. Mám 16:9. Dáme OK. Tak, každý se mě ptal, jak se nastaví klávesnice. Dá se nastavení. Tady máme oba dva. Jo, tady je prostě division. Diagnostik, to znamená, že co máme vlastně, co můžeme používat a co ne. Jo, prostě. Co máme k dispozici. Takže já tady mám G15 klávesnici a tady máme to hlavní nastavení, takže pad 1. Takže se to nastavuje. Takže normálně, třeba dám nahoru, jo, dolů, jo, doleva A, prava D, jo. Pak je tady Select Star, no tak Select Star